Tak čau lidi, my teďka s Tomi Nikolem, sakra, kde je? Tomi Nikole, pojď sem u baráku. Jsem u baráku, tak, jo, taky. tam ten barák, my se ho vzdáváme a začneme od začátku. Aby jsme vám ukázali, jak se má začít. No, na začátku budete mít jasně ten hunger bar. Jo, a zapomněl se vám říct ahoj. No nic, takže ze začátku byste si měli najít nějaký strom, please taky najdi něco, jo? Aha, dobře. Aha, to je hrozně pomalý s tím stromem. To hrozně Jo, no. Promiňte, my jsme zrovna u džungle, takže budeme schánět jenom jungle dřevo, co nejvíc jungle dřeva, že jo? Jo. Protože sice les máme u zadku, ale... Víte, Kambej? No. Chápeš, že já jako v tom listí, který je k těm normálním stromům, najdu dřevo jako z toho, z jungle stromu. No jo. Divný, že? No, to je divný. Uděláš krump? Já už jeden mám i meč. Počkej, tak já jenom tady vykosím tohle dřevo jungle. Jo. Tak pak byste si měli najít nějakou skulinu. Jo a teďka já připravuju, že v úterý zítra, jestli tohle už bude natočené nebo nahráno v pondělí tohoto týdne, 6. nebo jo 7.5., tak 8.5. nahraju video Shinkcraftu. Samozřejmě 2012, jestli se na to někdo bude dívat za 3 roky. Jo. To by bylo trošku divný. Že jo. Jo. Hele, takže pak si uděláte... Taky mám krump a to meč. Jo, jasně, ale já jsem zase jako předu, já mám teďka kamenný krum, víš? Kurš. Pak byste si co nejlíp měli najít nějaký dungeon, to nevím. Nebo takový kotel. Když najdete v zemi nějakou díru, tak za ní prostě půjdete. Nějaký jsou slepí a nějaký vedou třeba do dungeonu. Nechceme z vás dělat blbce, ale tohle je jenom takové video, aby jsme ukázali, no, pro začátečníky, takže ne, jako promiňte, že trošku kopíruju House z Minecraft Boxu, ale jestli nejste nováček a hodně to už znáte, jak se začíná, tak tohle video můžete klidně vypnout. No, ale, no, stejně půlka lidí na světě to vypne. No právě, ale to tak hold je, my teďka moc, my bychom nahrali další video, ale mě strašně vypadává internet. Jo, to je pravda. Hej, těch keců, těch dementů si nevšimejte, jo? Hele, ten Roberto to... Co jsi to říkal? Těch dementů, myslím tam jak jsou tam, jak si keca, já nemám Jo, jo, však nemusíš... Tak jako já mám svůj server, ale to mi někoho si odmítá koupit premium. Protože chápeš, že já na to nemám prachy a mamka to stejně nedovolí. No jo. Takže teďka to dělaj hebně řití, dělaj hebně, to je hrozně pomalý to mácení, no nic. Kde seš ty, jo? Nevím, i kdyby... Kde no to je, ty vole. Tak řekni souřadnice, to je nejlehčí. Takže X 652, Z minus 578. Jo, jasně, tohle jsem zapomněl říct. Když zmáčknete F3, tak se vám zoběří tady souřadnice, FPSka tady. Tak čau lidi, my teďka s Tomi Nikolem, sakra, kde je? Tomi Nikole, pojď sem u baráku. Jsem u baráku, jo, taky. Tam ten barák, my se ho vzdáváme a začneme od začátku. Aby jsme vám ukázali, jak se má začít. No, na začátku budete mít jasně ten hunger bar. Jo, a zapomněl se vám říct ahoj. No nic, takže ze začátku byste si měli najít nějaký strom, please taky najdi něco, jo? Aha, dobře. Aha, to je hrozně pomalý s tím stromem. To hrozně Jo, no. Promiňte, my jsme zrovna u džungle, takže budeme schánět jenom jungle dřevo, co nejvíc jungle dřeva, že jo? Jo. Protože sice les máme u zadku, ale... Víte, Kambej? No. Chápeš, že já jako v tom listí, který je k těm normálním stromům, najdu dřevo jako z toho, z jungle stromu.
No jo. Divný, že? No, to je divný. Uděláš krump? Já už jeden mám i meč. Počkej, tak já jenom tady vykosím tohle dřevo, Django. Jo, tak pak byste se měli najít nějakou skulinu. Jo a teďka já připravuju, že v úterý zítra, jestli tohle už bude natočené nebo nahráno v pondělí tohoto týdne, 6. nebo jo 7. 5. tak 8. 5. nahraju video Shinkcraftu. Samozřejmě 2012, jestli se na to někdo bude dívat za 3 roky. Jo. To by bylo trošku divný. Že jo. Jo, hele, takže pak si uděláte... Taky mám krump a to meč. Jo, jasně, ale já jsem zase jako předu, já mám teďka kamenný krum, víš? Pak byste si co nejlíp měli najít nějaký dům, vidíte, tamhle a tamhle. A myslíš, že je toho ještě... Já úplně umírám, já potřebuju, jdem na něco k jídlu a tím to ukončí. Ne, no tak dobře, tak si tu sem nějakého zombíka. Zombíka zrovna, já myslím něco jako prase, ale to je jedno. Pavouk, zabiju pavouka. Jasně. Hele, je ti jasný, jo, a mám i achievement, lovec příšer. Hele, ale je ještě jedna motivace. Je ti jasný, že když umřeš, tak končím tohle video. Jo, pojď za mnou. Jdem to ukončit tady do té skaly, nebo jsi tady. Pojď tady ke mně a jdem to ukončit. No, taky tam bývá takhle hodně lávy, tak si hrozně dávejte bacha, obsidiany. Jo, a nechceme z vás dělat úplný kokoty, nebo jak se tomu říká, blbečci, ale láva pálí, ano. No tak, čau.